No tak jdeme na to. Bylo by dobré si ujasnit nějaké věci, které se jako aktuálně dějou v Karlovarském kraji v rámci nějaké triatlonové skupiny a asi budu stručnější. Vznikl tady problém, že je tam kolize 2 závodů v jeden termín, což je 3.5. se kříží Merklínský duatlon s Krásenským duatlonem. Jo. No, tahle pozice je špatná. Jo. Jde o to, že prostě 2 závody, které si mezi sebou budou brát lidi, nedávají smysl. Navíc všichni víme, že prostě nás tady v Karlovarském kraji jezdí 5,5 i s našima mámama na ty závody a plus ještě 20 fanoušků k tomu. Takže víme, že dávat závody byť v jeden víkend za sebou, tak ten jeden den je prostě špatný. Jo. Za prvý bere to lidi, za druhý ty lidi na to nemají třeba výkonnost, takže nemůžou být oba 2 dny za sebou. A dost se jako pak většinou rozhodují podle srdce, kam chtějí jet. Jo. Tady vznikl prostě problém s tím, že Krásenský duatlon samozřejmě potřebuje nějakou časomíru, která samozřejmě má nějaký volný termíny a podle toho se teda orientuje závod, což chápu, ale zase na druhou stranu ten závod není tak velký na to, aby tu časomíru prostě placenou potřeboval. Jo. Chápu, že jde o nějaký komfort toho pořadatele, že jde o nějakou kvalitu, samozřejmě zpracování a líp to vypadá, to víme všichni. Ale nicméně rozhodně se nedělá to, že v jeden a ten samý termín hodím závod do druhého závodu, což znamená, že 2 závody v jeden den. V podstatě Krásenský duatlon, pěkný závod, jo, řekl bych, že Tomáš to dělá úplně v pohodě, nevidím tam žádný jako problémy z pořadatelského hlediska, ale výběr toho termínu prostě je smutný, takže můj názor je takový, že Tome, když teda potřebuješ mít závod s nějakou časomírou, tak to prostě udělej třeba o týden dřív, když tam nic není, jsi schopnej si to změřit sám, protože ten závod nemá 200 lidí a to je všechno. Prostě když dělám závod, tak nezávodím sám, abych to mohl měřit. Že jo? Koukni se na Schindel Cup, kde v podstatě já bych mohl závodit, ale nezávodím už jenom z toho důvodu, že prostě jsem hlavní pořadatel závodu a ten má být u depa nebo případně v cíli, má být k dispozici kvůli řešení různých problémů, které můžou nastat při jakýmkoliv závodě, i když je tam 5 lidí. A musí komunikovat se záchrannou službou a tak dále a tak dále. Jo, takže tohle je za mě, abych to uzavřel. Další věc je Karlovarský pohár v Karlovém, nebo další věcí je pohár Karlovarského kraje v triatlonu. Tam jsme to měli na starosti 2 roky my, to znamená Komek Klub Krasice, kde jsem byl nějaká hlavní jako postava toho poháru, pak tam byl Tomáš Masopust, který se staral o komunikaci se závodama, nebo když jsem ho poprosil, tak někoho tam jako pohonil kvůli odpovědi a v neposlední řadě tam byl Michal Havlíček, který měl na starosti kontrolu výsledků, případně nám kontroloval gramatiku a nějaký takový ty věci, protože prostě nejsme dokonalí, že jo. Já jsem taky trošku blbeček, který prostě češtinu moc neovládá, ale tak nějak jako se snažím. Nicméně v loňském roce jsem řekl, že od poháru chci dát ruce pryč, protože v tom nevidím smysl. Ten pohár jezdí prostě 15 lidí všeho všudy, který jako se tam nějak o něco snaží a to ještě můžeme být rádi, že vůbec jako přijedou na 4 závody. A proto z toho důvodu jsem říkal, že už mě to jako nebaví. Snažil jsem se to nějak jakoby zprofanovat, aby ta účast byla vyšší, ale prostě ty mladí, kteří by vlastně měli přicházet a doplňovat tu komunitu, tak nejsou. Jo, to víme samozřejmě zase opět všichni. Takže jsme se dohodli s Tomášem na tom, že Tomáš ten pohár převezme, což se stalo. Já jsem mu říkal, že budu plnit teda funkci toho, kdo to dává na web, plus, že teda budu plnit funkci toho, kdo to dává na facebookové stránky a tak nějak se snaží to jako propagovat dál. To všechno se dělo. Nicméně potom nastala chyba nejspíš z mojí strany, protože jsem se dohodnul se Sokotimem, který se omluvil za loňský zpoždění všech výsledků a absolutních výsledků na tom, že nám udělá celou tu složku pro další rok zdarma, což se mi líbilo. Nastavili jsme si nějaký kritéria, které si myslím, že by byly úplně v pohodě zvládnutelný. A se Sokotimem jsme to teda v podstatě jako vyřešili, že jsme si to řekli, protože jako stejně se potkáš a jako chodit okolo sebe a říkat si, hele, to je ten blbeček, no to je prostě blbost, jo. Takže to jsem předal Tomášovi, Tomáš se urazil s tím, že si to chce celý dělat sám.
Známe Tomášovu chybavost prostě v absolutních výsledcích nebo v celkově ve výsledcích, kdy se prostě předtím furt na něco naráželo, že je něco špatně, něco se řešilo a nicméně Sokotime by nám vyřešil tu chybovost, která by vlastně byla v podstatě nulová. Plus samozřejmě rozřazení těch lidí do kategorií a tak dále a tak dále. Takže to byla první věc, která jako Tomáše urazila. No, další věcí pak bylo to, že jsem mu teda psal nějaké určitý podmínky, za kterých jsem schopný v tom poháru dál jako figurovat v nějakém stylu, abych teda plnil tu funkci té grafiky, dávání na web, Facebook a ty kraviny. No a tam už Tomáš přestal klasicky komunikovat. Škoda. Volal jsem mu, nevolal zpět, napsal jsem mu, neodepisoval, má to i jako mailem, teda už to tam má, nevím, možná 3 měsíce. Nevím, no, takže se těším na to, až Tomáše jako potkám osobně, až si to řekneme asi z voka do voka. A no, v neposlední řadě prostě ta kolize toho merklínského duatlonu a krásenského duatlonu je opravdu jako špatná. Tím bych to asi chtěl uzavřít, má to 6 minut, kdo chce, ať si to poslechne, je mi to asi úplně jedno. A pro vás ostatní ještě bych chtěl teda vysvětlit to, že prostě pohár bych považoval za mrtvej, nemá cenu ho udržovat. Ty závody stejně pojedou dál sami o sobě, ty lidi tam stejně přijedou, když to nebude pohár a i snaha propojit pohár s ČTAčkem by možná byla dobrá a ČTAčko samozřejmě by to chtělo podpořit, ale jde o to, že pro 15 lidí prostě dělat pohár nelze za těch podmínek. Všechny nás to stojí peníze, čas, nějaký zapojení, že jo. Takže jako je mi líto, ale z mého hlediska prostě Karlovarský pohár skončil už jako před 3-4 rokama. Nejsou mladí, nejsou noví, takže triatlon si vlastně každý děláme ve výsledku sám za sebe a za mě vlastně Šindel Cup tímto vyřazuju oficiálně z Karlovarského poháru triatlonu, protože nevidím prostě smysl, aby jsme tam byli. Takže hau, domluvil jsem. Všem mám přeju pevný zdraví, těším se, že se potkáme někde na závodech. Tomášovi přeju pevnou ruku při pořádání vlastně poháru a doufám, že mu to dobře dopadne, opravdu mu to jako přeju. Nemám s ním žádný problém, jenom aby to Tomáš věděl. No a jak se s Tomem uvidím, tak to doufám probereme, aby jsme si jako řekli, co a jak se posralo, nebo co jak mohlo být jinak. Takže mějte se krásně. Páčko.